Tak, vítejte na kanále, dneska jdem do Kovašrutu, no, tak nějaká kochačka, byly tam připomínky, že nejsou žádné jiné záběry, takže za chvilku tam budem. Takže kochačka, před náma Bílé Karpaty. Krása. Průmyslová zóna, a dálce Horský Brod. Takže vpravo Kaufland. Tady je jeden Kovašrut. Ale my jedeme do toho druhého. Se tady ten před náma rozhodne odbočit. Ty vole. Jako na co čekáš? Boha Krista. Tak jsme tady, hoši. Tak vítejte v Kovašrutě. Dneska máme 7. listopadu. Takže vám ukážu celý záběr, jak to tady vypadá vůbec. Vedle je malá betonárka. A půjdeme se podívat. No. Prý se tady nemá sypat smetí. No. Takže jaký blok motoru vzadu, z traktoru asi nevím. Žádný svěrák, nic. Turbíčko malé. Ten manometr je tady stále, ten nikdo nechce. Amperáku, to je pro tebe, že, ten Pong? Myslím, že jsi to vzpomínal nedávno. Jo. Tak se jdeme podívat, no. Trubky ze školních hlavic. Slabota dneska. Kompresor z ledničky. Mlýnek na nudle. Úplně nový. Fakt, dívejte se na to. To v životě nebylo v provozu. Kotel s bojlerem. Člověče. Krása veliká. Ale já tady něco vidím vzadu. Sací jednotka. To je ta nerezová věc válcová. A to se půjdu podívat. Jestli k tomu je ten dekl horní, tak by to mělo smysl. Se ještě uvidím.
Plečka, krása. To je na prácu všecko. Difrak z toho, z favorita. Vypadá to tak. Stroječek. Jaká konstrukce rozřezaná, jo, to byly regály. To byly regály kdysi. Kolečko z Variny, z DSK 316, z převodovky. Tady je spojkový buben z mašiny, nevím, možná někdo pozná. Spojkový koš. Deklík z Variny z motoru. A dál je tady můj stín. Slabota. Nějaké plachy ideální, kdyby se někdo chtěl učit sledovat. To je pětka na nácvik kouťáků. Paráda. Já si stoupnu dál, tady jsou příčky z toho, z kamionu nebo z nákladňáku. Vypadá to, že to bude i funkční. Dneska asi nic. Ještě se podívám tady do toho na motory. Krásné trafo. Možná je to ze svářečky, no, dvoufázové. Že to vynutí. Ale když tady leží, tak to má svůj důvod. Tváří se to jako měď, ale to je hliník. Tady je to vidět. No, můžem ukázat, tady je brána, tady má se vyjíždí. Koch je jakýsi Camping Gas Transformer 12V 200, primár 230, sekundár 12V 4A, 48V, pěkné. Koncovka, zaplovačová zásuvka, jak v autě. To zkusím natočit, to je vidět. Takže zpravodajství z UH Brodu. Hliníkové profily, asi někdo dělá okna, určitě to jsou na okna. No.
Slabota, slabota. Tak jo, tak se mějte. Čau.